Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Černochová. Dobrý večer, Terezo, jak se máte? Dobře. Dobře. Hrajete hry počítačové? Já jsem si říkala, že se mě na to zeptáte. Ne, tak mě je to já jsem byla hrozný pařmen v dětství. Byla jste pařmen v dětství? Jo. Joystick byl úplně... Horkej. Jo. Ne, tak to já se jenom tak ptám, protože jsme já tady... Já jsem na hrála na Atárku, no. Na Atárku, no jo, tak to bylo hvězdný počítač na hry, no. Přesně to tak. Jsem ani neměl, no. To mi jo, no. Já jsem právě takový nedosycenej pořád. Já celý život doháním to, co jsem chtěl mít v dětství. No. Ale já jsem koukal, vy jste využila zase v covidu, jste dělala ošetřovatelku někde nebo no, co, že jo? Já jsem se zase vrátila ke koním. Vy máte tu svoji zemědělskou linii tam pořád? Mám, my jsme to tady posledně probírali. Ano, několikrát. No. Tereza má zemědělskou školu, Tomáš. Vysokou. Vysokou. No zemědělskou, ale vysokou, no. Už je to univerzita. Už je to univerzita, ale ona je docela dobrá, ne? Dobrá, dobrá. A co jste dělala za ošetřovatelku? No já jsem opět nastoupila jako ošetřovatel koní. U koní, jo. Ve sportovní stáji a musím... Pardon, koně jsem dělal 6 let. No právě, no. Ale normální no. Kožený koně, jako. Ne PlayStation. A bylo to bezvadný. Jo. A vracím se tam zase. Já vždycky na pár měsíců vysadím, když hrajeme hodně s Monkey Business. A teď se zase v listopadu vracím. Jo, že si dáte takovou... A no. to je dobrý. Taky na psychiku, ne? Je to fantastický. Že jo? Tam člověk absolutně jako vypne a... No pak jsem koukal, že jste tančila ve Stardance. Oni vás ohromně chválili, jak dobře tančíte. Tak... Děkuju. No já jsem to čet, já to neposuzuju, já to čet. Já jsem měla jediný strach, aby jsme to jako přežili ve zdraví, protože já jsem do toho šla nejenom ještě za covidu, ale ještě s přelámanou hnátou, jo. Abych to tak upřesnila, se šroubovanou a ta to vydržela, takže já jsem byla úplně a co jako... co jste měla se šroubovat? Já jsem třídila odpad tak pilně, až jsem uklouzla před 3-4 lety po papírové krabici, a celou svou 90-kilovou váhou jsem si rozdrtila a otočila nohu o 90 stupňů. Bylo to moc fajn. Vy jste upadla tak, že jste si sama rozdrtila nohu? Jo. Jo, že jste ujela na tom papíru? Jo. No ale počkejte, já myslel, že se to tam rozvrátí, protože tam vždycky vzniknou ty vztahy trošku. No. A to, je všude na světě. V Británii a všude. A pak vzniknou takový, oni se tam pořád držej, že jo. Je tam ten fyzický kontakt, to porozumění, ten tanec, to je takový zážitek. Doma to nemají. No oni jo, já ne, no. No, no ne, tak ty tanečníci to mají, ale ty herci a tyhle no, to nemají. Když to začalo, tak mi to manželka zakázala. Zakázala. Prozíravá. Ona asi věděla, proč. Proto jsem tam nebyl. No, prozíravá. Ano. Mě tam naopak posílá, nikdo mě nechce. No a... Ale vy jste jezdila na koni taky, jak si to bylo vaše hobby, ne? No to já jezdím. Jezdíte pořád. A v rámci taky... ošetřovatelství tam spadá jo. I občasné ježdění. Jo, a to někde na Šumavě? Ne, to je za Prahou, kousíček. Za Prahou? Ano. No a to si tam takhle odjedete z města a když říkáte, že se vracíte pak zase ke kapele, tak to jste celou dobu za tou Prahou, jo? Ano, přesně tak. Já si odjedu, já dám dítě do školy, sednu do auta, jedu, udělám 9 koní, vracím se zpátky pro dítě do školy. Uděláte 9 koní, to znamená nakrmíte, napojíte? Ne, vyčistím možná tak 2-3 odjezdím a ten zbytek volonžuju. Volonžuju. Což je takový to honění na tom kruhu, no. Dělej. 9 koní, jo. No to je dost? Dost, no. No ale tak... dobrý je to. Jo. A... Myslím si, že vždycky udělám tak jako třeba 20 000 kroků, že mám v telefonu ten krokoměr. Jo, vy jste tahle, co si to měří. Ne, já jsem zjistila, že tam mám krokoměr, já jsem to nevěděla. Mně no se na to někdo ptá. Vlastně no to já nevím. No. No a jak myslá, víte, že jste udělala 20 000? Pač mi někdo se na to ptal, já jsem říkala, co pak já vím a... On řekl, půjč mi mobil. No, půjč mi mobil. No vidíš to, tady to máš. A aha. No, takže dobrý, že se i hejbu a... No ne, to jsou lidi, co říkají, že se podívali a že mají dneska rest, že musí ještě 3 000 kroků. Já vím, no to je teď horší. A tak dále. A ráno se dívají, jak se vyspali.
Jo, a to se poznaje... Ježiš, nic moc. No spí 12 hodin a ježiš, nic moc. Hodně převalování, poruchy, beta fáze nebo co nebyla. No. No ale to je fakt, že já spím s takovou vibrační kostkou u hlavy. Tak o tom jsem ještě neslyšel. Vy máte vibrační kostičku u hlavy? No. A jako, pardon, to je kostka? Ano. A ona... No to není hů, to je jako... Takový jako beduínský... No to ještě horší, no. Není. Tak no to, v klášteře. Ne, to je to, že nevíte, jestli to bzučí nebo ne, takže se na to tak soustředíte. Bzučí to nebo ne? Je a fakt, ono že... to furt brní. Vtipný je, že když jsem to vybalila poprvé, tak první noc... Já jsem takový debil. Pardon. Vidět, že ta kostka je dobrá. To dělá dobrou náladu. Já jsem to vybalila tím displejem, kde se to zapíná, jak jsem to položila samozřejmě na opačnou stranu než k té hlavě. Takže celou dobu to jako jelo úplně někam jinam. Na druhou stranu. Pak jsem si říkala, já jsem se tak blbě vyspala. A pak jsem přišla na to, že už týden to mám vlastně otočený někam úplně jinam. Že to brní na druhou stranu. No. Ale moment, jak jste to objevila, tu vibrační kostičku? Já mám kamaráda, který mi tu vibrační kostičku půjčil, protože... On nevyrábí ve velkým, ne? Ano, ve velkým. Má takový sklad, má pokusy na lidech a je v klecích a tam to zkoumá. A říkal mi, Teres, půjč si to taky, je to bezvadný, že já jsem si stěžovala, jsem strašně unavená. A na stát den se mi to právě hrozně hodilo. No počkejte, a to je kostička? To je kostička, která by uprostřed, já jsem to teda... Je to na prout? Je to na prout. Ale je slyšet trochu. Malinko. Malinko. A tam si přidáváte otáčky. Vy si můžete nastavit tu intenzitu. Takže asi minimum je 1000. Já už jsem na 3000, no. Vy si furt přidáváte? Zatím jo. Ale? No to pak budete mít ohromnou brnící bednu doma a 12 000, ale... Tam je to omezený, jestli do 4 jenom. No ale to teda vy usnete a tohle to celou dobu brní až do rána. Vy si nastavíte čas, jak dlouho to má brnět? Ano, ideální pro mě 8 hodin, což je ta dílka toho spánku, když se to podaří. No, aby to nebrnělo, když jdete z domu už, jo? No to je blbost, ne? No to je, no a mě to zajímalo, takže celou noc? Celou noc. No a pak se to samo vypne. Ano, no tak to je jasný. To je dobrý. A vy také dobře usnete kdekoliv? Jo. No tak to je dobrý, bo je normálně. Všude, to je jedno. Takový trošku citlivý člověk by z té kostky zešílel asi. Jo. A to tak... Já jsem absolutně bez citu. A cítíte zlepšení od té doby, co máte tu? No, já myslím, že ne, ale časem se to zlepší. O nebo prvních 50 let a pak se uvidí. No, uvidíme. A pak jsem koukal, že vy jste taková velmi vařivá, že jo? No, to jsem. Že jo? Jo. A vás to baví? Jo. Jo, to je takový typ žen vzácných, který rádi vaří. Vy vaříte ráda, že jo? Já, mě to uklidňuje. Jo? Jo. A třeba škrabete brambory a je vám dobře? Jo. To vůbec nechám. Mě to úplně jako... A to třeba někdo jako nesnáší žehlení, no? Já to miluju. Žehlení? No. A vy jste vyleženě takový domácký typ teda? No, trošku jo, no. Jo. A to vaření jako nějaký komplikovaný jídla děláte? No, může to být takhle, když jsem na Šumavě, no. Tak tam mě baví česká kuchyně, a když jsem v Praze, tak mě baví spíš jakoby ta exotika. A takhle exotika znamená? Tak Thajsko. Aha, to je pálivý, ale. Vietnam. To nepálí? Trošku míň. Trošku méně, jo? No. Je to tajský pálí? Jste měkej prostě, no. Já nejsem měkej, ale si neníčím organismus nějakýma pálidlama. Víte, jak se potom krásně vyprázdníte? To vím, asi tak... asi tak za minutu, hele. I s tou věcí na ty šachy. Jo, to jde všechno. I šachovej strojek. Šachovej, naprosto. Ne, tak já právě jdu okamžitě se vyprávět. Možná by těm hráčům měli předtím podávat kary. Jo, že by se to kontrolně... Absolutně. My vás protáhneme kary tady a pak budete teprve na party. No, ale je to zajímavé. A pro kapelu vaříte taky? Někdy se mi to podaří. Dokonce kvůli Stardance jsem si koupila indukční plotinku. Indukční, jo. Ano, a rýžovar, abych mohla vařit přímo na výstavišti. Jo, přímo tam při natáčení? No, před přenosem. Rýžovar mě je sympatický.
Že jo? Ivanka ho nenávidí. Proč? Co? Proč? Nevím, my jsme se ho koupili se synem, ona nám ho vyhodila. Je pravda, že já mám zrovna rýžovar, který připomíná urničku. Urničku? No a on vypadá jak urna. Úplně vůbec nevím, co mi to napadlo. No prostě jsem koupila takový blbej design a vždycky, když to vyndávám, tak mám pocit, že vyndávám někoho, kdo umřel. Jo. A ještě tam sypu tu rejži, tak to je, jak kdybych tam sypala popel a říkám si... Je to divný. No je to hrozný, ne, tak možná měli, proto jí to vadí. Ne, my měli takový, který vypadal jako naopak inkubátorek, takovej kastrůlek, velmi roztomilej, hravej, ten design byl optimistický. A ona to nemá ráda, že to jsou idiotský výmysly. A... Ale to je to, že vy máte rád techniku a ona ne, ne? Jo, ale oba máme rádi rejži, že jo? A... No a říkal jsem si, že bychom se mohli dostat na vyšší frekvenci, jak si rýže. Ano, protože rýžovar by nám to usnadnil. No a skončilo to vyhozením rýžovaru a pak jsme strašně dlouho rýži neměli, protože se stala předmětem toho sporu, víte. Můj otec přivez rýžovar, no a teď v jakém roce? V 90. letech z Japonska, kdy ještě tady nikdo rýžovar neměl. A byl na zájezdě s divadlem Karlín v Japonsku. Všichni si vezli v příručním zavazadle svoje osobní věci. Jenom můj otec vezl rýžovar. Jako příruční osobní zavazadlo. Ale... Takže měl tu tašku a tam byla ta obrovská věc. Ale on ještě... byl na tohle... No on to miloval, že jo? Na tyhle vaření ty... vůbec. No ne na vaření, na tyhle ty technické věci právě s tím vařením spojený. No toho chápu. No právě, to proto chápu. O tom mluvím. Ale on byl vůbec, on byl takovej jako gurmán velký, ne? No, obojí, gurmán, gurmet. Já vím, že někde jste vyprávěla, jak jezdil s tou sekanou furt, že jo? Což výborně chápu. No, já koupit si tu komunistickou, aspoň něco, tu komunistickou sekanou v tom papíru, jak je to mastný. S tou houstičkou nebo s rohličkem. No, to je klasika. Ve 12 v poledne. A přesně tady takhle je ta řadící páka a tam se to válí a je to umaštěný. To prostě, v autě. No v autě, to byl prostě on. Ale já si koupím kapitalistickou sekanou. No. Tam u nás, no? Jako kousek, v Uhlířských Janovicích. A housku. A říkám si, že si ji dám až doma. Ona voní tak, nejde, že já se začnu motat se. To nejde. To nejde. A pak si říkám, tak žiješ jenom jednou. Zastavím a... A uklidním se. Ale jsem úplně... Já jsem to musela vydržet teď, když jsem jela kolem hostince nějakého, kde měli zabíjačku. Tak jsem tam zastavila, dala jsem si... No, dala jsem si jitrnici i jeli to, no. Bobo a je oni takhle. Mi dali... No, pak si dáte o to díl kostku, no. Ale... A si dáte druhou kostku z druhé strany ještě. A oni mi uřízli takový jako hezký dva plátečky tlačenky. A já jsem to musela vydržet těch dalších 100 kilometrů až na tu Šumavu. A vzpomněla jsem si na toho tátu, že by to sežral prostě hned. Ne, a to se má, protože nevíte, co se vám cestou stane. Přesně tak. A to je můj argument. Já to chápu. Já si představuji, jak je ta nehoda, oni tam přijde, říkají, ten je mrtvý, ale co to tady má zasekané? Tereza Černochová. Děkuji.